Transcrição e Legendas por Quintena Coelho Během dvoudenního testování ve Valencii, kterou otřásla bouře Gloria, jsme mohli vyzkoušet klasické Fortu, ale také prostornější For v něm se mohou svést až tři pasažéři a řidič. A jak se nový Smart povedl? Stále se jedná o elektromobil zrozený pro město, který je až nevýdaně mrštný v ústém provozu a zároveň jej zaparkujete takřka kdekoliv. Díky délce 2,69 metrů se opravdu nadspěte takřka kamkoliv a stále platí, že můžete v případě nouze zaparkovat kolmo k podélně stojícím automobilům. Například v České republice počítá většina parkovacích míst s maximální šířkou vozidla 2,5 metru, takže po zaparkování přesahujete jen minimálně. Zachováno zůstalo pochopitelně také pro elektromobily typické hbité zrychlení. V případě Smart a EQ se výrobce chlubí zrychlením z 0 na 60 km za hodinu za 4,8 sekundy. Hravě tak přejedete do dalšího jízdního pruhu při rozezdech ze semaforu. V podvozku se nachází baterie o kapacitě 17,6 kWh, která slibuje dojezd 133 km podle cyklu VLTP. Podle statistik výrobce denně průměrný uživatel Smartu ujede přibližně 35 km. Udávaný dojezd by tak měl vystačit na 2 až Tři dny komfortního ježdění. Výkon 60 kW nebo 82 koní a točivý moment 160 Nm je přitom k primárně městskému provozu zcela dostačující. Ve výbavě nebude chybět ani možnost si připlatit za palubní nabíječku s výkonem 22 kW, která smart zvládne nabít z 10 na 80 zhruba za 40 minut. Standardní palubní nabíječkou lze pak Smart nabít z Volboxu z 10 na 80 za zhruba 3,5 hodiny, případně za 6 hodin ze standardní domácí zásuvky. Zvenčí si nelze nevšimnout přepracovaných zadních světlometů, které jsou nyní rozděleny do čtyř částí. Stejně tak byla upravena maska. Smart díky průduchům u předních kolonově působí sportovnějším dojmem. Nově si také můžete všimnout nápisu Smart na místo loga, čím se výrobce vrací ke kořenům. Pokud vás nové smarty zaujaly, budete si muset připravit minimálně 590 000 korun. Za verzi Fortu Cabrio si poté připlatíte dalších 70 tisíc korun.